sih. Dobrou noc, kluci, dobrou noc. Dobrou noc. Já jsem nějak divně. Kluci, dobrou noc. Dobrá. Po druhý. Po druhý. Dobrou. Po prvé dobrou. Po třetí dobrou. A po desáté dobrou. Dobrou noc. Kluci, dobrou. Dobrou noc, piškotku náš. Dobrou, dobrou. Kubo, dobrou. Dobrou noc, kluci. Dobrou noc, Jirko. Dobrou noc. Dobrou, dobrou. Dobrou noc, borci. Poupátka, dobrou noc. Dobrou noc. Trenére, ať ten film. Ještě pustím, jo? Tak, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou. Adelko, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou, Davidku. A Kristýnka už je mrtvá. Tak dobrou noc. Ale Honzík, náš superman, Ondra, Maxík, dobrou noc, Segry. Kubiku, dobrou noc. Čau, Tome, čau. Marťas, dobrou noc. Dobrou noc, Marťa, dobrou noc. Kdo tady je? Sam, je to Sam. Dobrou noc, Samé. Dobrou noc, dobrou noc. Tak, bráškové, a spinkat. Ne, David Hinek. Já jsem se rozhodl. Zakuklit, zakuklit a spát. Dobrou noc, kluci.